Čau lidi. Holčičky a kluci, ahoj. Pomoc. Jdi do prdele. Čert, Mikuláš a anděl se blíží. A komu tím prospějete, co? Tak mě tu máte. A máš tam donac, ty brďo. Čert. Heleme se, nejsi ty faninka z kouzelné školky? Jdi do prdele. Ano, prosím, to jsem já. Tvoje budoucnost hodně míří vysoko. Krtisko. Já si vás vůbec nebojím. Tak radost. Dobrý večer. To mám radost. Víš co, Sašo, jdi do prdel. Jsem čert, já jsem Jitka. Co já jsem ovlivnil? Vítejte v mikulášské kouzelné školce. Dokonce jsem tam byl jako Hitler. Ahoj Jitko, to ahoj, se mi teda ulevilo, Jitko. Že jsi to ty. Ničku, co jsme se učili včera. Víš co, Sašo, jdi do prdel. Myslím se, že se čert bude moc zlobit, kdybych si třeba úplně nevzpomněl. Co je to tady za hnusnou máničku? Opakujeme si básničku. A co vy, děti, těšíte se na nadílku? Anděla, čerta a Mikuláše. Jdi do prdele. Já, to se nebojte, děti. Zloděj zlodějský. Stačí přece umět básničku nebo písničku. A komu tím prospějete, co? Taky slíbit, že budeme hodní. Smoke weed every day. Faninko, jak byla ta básnička, co jsme se včera učili? Jdi do prdele. Asi takhle nějak. Milý pane Mikuláši, na ulici dneska straší. Nárežníku, zas běje nějakou koledu. Narodil se... Drž hubu, nemůžeš se to zbavit aspoň na Vánoce, člověče, tyhle ty politické provokace. Ne. Rychle co? Nemůžeš, ne. Faninko, takhle rychle ne. Lu, 3, 2, 1, teď. Jdi do prdele. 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 Co? Mikuláš, anděl, no a nakonec i ten čert. Zloděj zlodějský. A čekání si zkrátíme. Zkrátíme, co? Zkrátíme dopřed. Jdi do prdele. Jitko, tak kde jsou? A máš tam donac, ty brďo.